Vítejte v Purple Trading, moje jméno je Pepa Zeman a dnes vám ukážu, jak si snadno a rychle založit virtuální demoúčet. Demoúčet je skvělým startem pro každého, kdo chce začít obchodovat anebo si otestovat svoji strategii. Založení demoúčtu je velmi jednoduché, v prvním kroku stačí vyplnit základní informace a při telefonním čísle nezapomeňte na mezinárodní předvolbu, například +420 pro Českou republiku. Následně stačí zaškrtnout souhlas s našimi pravidly ochrany osobních údajů a informacemi o rizicích. Vaše soukromí je pro nás důležité, takže všechny vaše údaje jsou proto bezpečně zpracovány a chráněny. Následně stačí kliknout na tlačítko pokračovat. Jakmile máme vyplňování osobních údajů za sebou, tak můžeme přejít na výběr obchodní platformy. Jednoduše je to program, skrze který bude probíhat samotné obchodování. U Purple Trading máte na výběr ze dvou možností, a to je MetaTrader 4 a Ctrader. MetaTrader 4 je oblíbený pro svou spolehlivost a širokou škálu nástrojů. Na druhou stranu Ctrader vyniká moderním uživatelským rozhraním a rozpracovanějšími funkcemi. Obě platformy jsou tak vhodné jak pro začínající, tak pro pokročilé obchodní. Pokud si zvolíte MetaTrader 4, tak si budete muset při registraci nastavit také heslo pro přístup k platformě. Toto heslo vám potom včetně dalších důležitých informací zašleme na váš e-mail. Dalším krokem je výběr měny vašeho účtu a počátečního virtuálního vkladu. Nejčastěji volenou měnou bývají eura či dolary, ale vybírat můžete mezi několika dalšími měnami. Co se týče počátečního virtuálního vkladu, tak ten můžete nastavit až na 10 milionů jednotek vámi zvolené měny. Pokud by vám časem tento virtuální vklad nevyhovoval, tak pokud již u nás máte reálný obchodní účet, můžete si vklad na demo kdykoliv změnit ve své klientské zóně Purple Zone. A nyní si vyberete typ účtu. Purple Trading vám nabízíme dva typy účtů, ECN a STP. Každý z těchto účtů je svým nastavením a podmínkami vhodný pro jiný druh obchodování. Úplně jednoduše řečeno, ECN účet je vhodný spíš pro obchodníky, kteří obchodují rychlé a trochu riskantnější obchody, a naopak STP se hodí spíše pro dlouhodobější obchody, které lze držet i několik dní nebo dokonce týdnů. Obecné pravidlo tradingu tvrdí, že začínající obchodníci by měli zkoušet obchodovat dlouhodobě obchody a postupně se dostat k těm krátkodobým. Takže pokud právě začínáte, tak doporučuji zvolit si STP účet. V neposlední řadě si vyberete finanční páku. Ta vám umožní obchodovat s větším objemem, než jaký máte na účtu. Pro retailové klienty je podle ESMA regulací páka na reálných účtech omezena na maximálně 1:30, ale pokud si chcete vyzkoušet vyšší páku pro profesionální klienty, tak tady máte na demo účtu možnost si toto vyzkoušet taky. Zpráva váš demo účet je připraven společně s obdržením čísla vašeho účtu značí úspěšné dokončení registrace. No a nyní jste skoro u konce. Jediné, co zbývá, je zprovoznit vaši obchodní platformu. První věcí, kterou teda budete potřebovat, je stáhnout si obchodní platformu. Tu jste si zvolili během registrace a snadno si ji stáhnete přímo z této stránky, případně z e-mailu a nebo z naší webové stránky. Stačí si jen vybrat vhodnou verzi pro váš operační systém. A jak už jsem zmínil, na vámi zadaný e-mail přijde i potvrzovací zpráva. V této zprávě najdete všechny důležité informace, včetně vašich přihlašovacích údajů. U MetaTrader 4 se jedná o číslo obchodního účtu, heslo a server, ke kterému se budete připojovat. U Ctraderu je klíčový váš e-mail a takzvaný Ctrader ID. Tyto informace si pečlivě uschovejte, budete je potřebovat pro přihlášení do platformy. V prvním e-mailu od Ctraderu můžete zjistit, že váš účet byl vytvořen a můžete jej spustit. Ve druhém se dozvíte, že bylo vytvořeno vaše Ctrader ID a můžete si změnit heslo. A ve třetím e-mailu máte potvrzení přímo od nás. A co když už máte jeden demo účet a chtěli byste si založit další? Není to žádný problém. U Purple Trading si můžete založit tolik demo účtů, kolik jenom chcete. To je ideální pro testování různých obchodních strategií a nebo pro zkoušení obou našich platform. Nicméně berte prosím na vědomí, že z hlediska optimalizace místa na serveru se po 3 měsících neaktivity demo účet automaticky smaže. A úplně v posledním kroku vám ukážu, jak se přihlásit do obchodních platform MetaTrader 4 a Ctrader. Tak pojďme na to. Po úspěšné registraci z vašeho demo účtu a stažení platformy budete potřebovat vaše přihlašovací údaje z potvrzovacího e-mailu. Po stažení, instalaci a otevření platformy MetaTrader 4 stačí kliknout na soubor a následně přihlásit se k obchodnímu účtu, kde do kolonky přihlašovací jméno zadáte svoje číslo účtu, vybrané heslo a server. A následně jste připraveni začít. U Ctraderu se stačí přihlásit přes své nově vytvořené Ctrader ID nebo si přes druhý e-mail rovnou resetovat heslo a následně se rovnou přihlásit. Tímto způsobem se jednoduše dostanete do webového rozhraní Ctraderu, případně i do desktopové verze. A to je všechno. V případě dotazů se podívejte na FAQ v sekci vzdělávání anebo kontaktujte náš support tým. Nemusíte se bát, veškeré odkazy najdete v popisku videa. Děkuji, že jste sledovali toto video a věřím, že vám tyto informace pomohou začít vaši obchodní cestu s Purple Trading. Přeji vám úspěšný trading.